Čus, Šfrýka, dneska už vidíte zašel do Voxpo se Smaky. Čus. Dneska tu máme nějaký divný simulátor, ve kterém evidentně my musíme posilovat. Hrozně divně posiluješ, protože si stoupneš a máš ruku v bok. A zvedáš normálně tak činku. A co jsem tak koukal, tak evidentně budeme potom využívat pety na to, aby teda nám tady jako těžili nějaký zlato. A za to si můžete kupovat samozřejmě další pety, že jo. Takže pojďme se na to rovnou mrknout, jdu si otevřít snad. Co pak? Já jsem dostala toho nejlepšího. To si děláš srandu, ne? Jak je to kurňa možný, ty ho fakt máš? Já se to vykašlu, 1% a Makina ho dostane hned na začátku, no tak to není jako fakt fér, jako to je hrozný. Úžasný. Pojďme zkusit minovat, počkej, jak to funguje? Ty klikáš a oni kolem tebe lítají a ničej to a ty jedeš jako bozejčkem. Hustý, počkej, tak chci vědět. To je zajímavý. OK, máme 40 coinů. Hustý. Hodně zajímavý. Takže nice, mám tady nějakýho novýho peta teďko, konečně nějakýho lepšího, úžasný. A možná jako mají to být možná jako emoce, nebo něco takovýho. Moc jsem se daleko nedostala, ale to nevadí. Já to skoro vůbec nikam, no. Legendární velice za 800. Dobře. To jsem třeba ještě ani jako neviděl, že můžeš mít už legendární vejce tam. Dobře, nicméně hele, lepší pety, equip bez skvělý, máme teda equipnuto, úžasný. Rovnou jdu teda zase znova posilovat, podle mě ty musíš mít víc naposilováno, aby si právě dojela dál, víš, jakože v podstatě to tvoje ruce vydržej, nebo něco na ten způsob. A už mám teda lepší činku, koukám, že už máš ještě lepší máš, jo, koukám. Jo. Můžeš mít víc petů? No, kde... nevím, teďka si tady něco kupuju. Za diamanty, ale já ty diamanty ani nemám, ty už máš diamanty. Já jsem je získala z toho z daily rewardu. Aha, jo vidíš to jaký, jsem si nevzal 50, dobře, tak to chci instantně, šup, ale 1, 2, 3, 4, aha dobře, tak už nemám. Takže ale... ano, mám nějaký navíc, ale musíš si to equipnout sám. No jo, koukám na to, hele, mám 7 petů teď, čí, kráso. Koukal jsem, dokonce můžete mít až 99 petů, což je trošičku jako kopírka, jako petka, jo, pravda. Protože, jo, protože koho by to jinak napadlo? Co to máš sakra za toho ježka, nebo co to je? Ne, to nejseš ty, aha, co si myslel, že ty máš mít nějaký ne, ježka. Já tam nějakou ovci. Ovci? Jo, já mám nějakou ovečku, z toho 50 coinovýho, tak mám ovečku. Dobře, já teda zatím teda furt posiluju, já se snažím spíš jako hrozně moc posilovat, ale dobře, já teďko teda půjdu teda taky, mám teda jako tady klikat a doufám, že se teda dostanu trošku dál. Jo, už jsem dál v té další lokaci. Jo? Ale tam jsem se zastavil na konci. No, nevadí, mám 3000, takže už jdu taky koupit tady ty tvoje lepší pety za 800. Joy s hvězdičkou, dobře. Vypadá to velmi zajímavě nakonec, na to, že jsem si myslel, že to bude jako nějaký divný simulátor, tak to vypadá celkem zajímavě na ten simulátor, takže pokud se vám bude velký, kolik by lidi samozřejmě like jako vždycky, mrkněte se na můj Instagram a hoďte mi tam follow, za to budu moc rád. A jak na to teď koukám, tak teda, 108 získávám teda a já potřebuji 15 000 nějaký tý síly, dokonce prej si můžu dát i Rebirth. Hele. Cože, to fakt? Jo? Teďko jsem si naklikal Rebirthy dáváš za peníze. A jo, mám hned 140 dostávám, takže to je hned jako trošičku jako lepší. Já moc peněz nemám, já jsem utratila hodně. Dobře, ono je taky možný, že budu získávat i víc peněz tím, že mám ty Rebirthy. Ani nevím, počkej, ukaž mi, co mi to tam jako dává. 140, teda jako získám větší jako sílu. Rozhodně se dostaneš dál. Jo, mám větší damage, takže to je tak jako cool, to jsem za to určitě jako rád. Dobře, mám 6000 teďko síly, já si našetřím asi nejspíš tu sílu teďko na tu další činku, jo, ať už to nemusím prostě nějak jako hrotit, bude to prostě lepší a potom teda půjdu teda dál, jo, jinak tady ty pety, já jsem si neekvipnul ty nejlepší, já jsem fakt devant, takže YouTube dostává 249, dobrý, super, tak to bude ještě rychlej, tak to jsem docela jako 249. Rád, 249, no, kolik ty máš? Já už mám 1500. O, Maky, teď se tady spavnu nějaký týpek, který má i huge. Wow. Hustý. Ty jsou mega pěkný. No, jako tak ty už máš jako ty lepší, že jo, tak jako se div, že jo. Hele, šup, můžu lepší činku už jo, konečně. Jo, to je tenhle ten podle mě, co tady za těch 10, nevím čeho. Za těch 10 minut, no, co můžeš získat, ale on jich měl extrémně moc, že jo. Podle mě už byl taky v různých... Počkej. No. Co je?
Počkej, já jsem tady, tady se mi ukázalo vejce. Nevím, jestli jsi to tam měl. No tam je napsaný, že když budeš mít 10 rybertů, tak můžeš mít nějakého. Ty už ho máš. Jo? Ty zmetku, jak to, že už má 10. rybert, to není možný. Růza. No vydělávám hodně, no. No dobrý, no. Já jsem si už zapnul tady autoklikr, protože to taky jednodušší, už mě nebaví moc klikat tady na tom, když tam jste jako, když to máte někam vidím. Jako jet. Takže jo, a dostávám se fakt jako mega už daleko, co jo, jako jo. Super. A tady nahoře mám dokonce spin, takže si to teďko hodím. Schválně, a vlastně co? Do další zóny, okay. Tak se dostaneš za 35 tisíc, což není moc. To není zase tak hrozný, no. Já si teďko naklikám teda ty ryberty, ať už mám teda taky toho peta. Mám 9. rybert, bože můj, nemohl jsem mít prostě, že jo, to. Další prostě, nemohl jsem to mít, no. Tak, super, teď si teda nenaklikám skoro teda jako vůbec nic, jak na to koukám. Že možná no. Teďka se dostanu už dál. Myslíš? Jako, že, no, jako s penězma, uvidíme teďka. Dobře, už mám teda toho peta, claim. Jo, ale já se dostanu až na konec. No. Ne, už jsem byla úplně na konci a už jsem třískala vlastně na konci a mám 22 tisíc, takže podle mě, když tam půjdu teďka ještě jednou, tak už za prvý budu mít peníze na další lokaci a za druhý vlastně to je všechno. OK, dobře, hele, mám tady, ještě si můžu vzít 1000 tohodle, teď mám nějakýho special peta, děkuju, tady jsou nějaký statistiky, oh, OK, za ty statistiky můžeš získat, ne. Já si myslím, že to může dostat nějaký jako bonusy, no tak Evernote tě asi nemůžu. Kousek, ještě jsem a to a z invitu tady mám jedno zatočení, děkuju. Co tam bude? OK, dostal jsem sílu, OK, Maki, mám 45 000 síly teďko. Cože? Jenom. No, jak jenom? Jak mám jako to? Jenom? Co? Dobře. Co mi k tomu řekneš, mám teďko tu nejlepší, koukám, tu činku. Takže jo. Já jdu teďko jet, jo, schválně F6, nebo to F6, jako autoklikr si zapnu a jedu, už to kliká teda jedna radost. Doufám, že se teda dostanu na konec, no doufám, že mi to bude stačit, no. Maki, ale tebe se nikdo neptal, víš o tom? Jo, pardon. No nejsem na konci až, no. Takže úžasný. Takže pěkně napadat, ale já tak v pohodě. Já si můžu koupit a můžu mít mnohem víc petů. Běž do háje. Jo. Já to koukám vlastně, že já mám 200 těch, že jsem si to no, taky nekoupil, no. Už jich mám prosím hodně. Kolik? 12. Mám nějakýho legendárního? To je za 8% teda, no to jo, ne je úplně legendárního. Můžu tě tady opustit a jít dál? Ne. Proč? A proč jo? Proč ne? A proč jo? A proč ne? Prostě chceš být zase jenom vepředu. No dobře, tak já tady budu čekat, no. Když tak jdi, no, bože můj. Ne, já počkám. Aby ses nezbláznila. Já budu jenom posilovat, už vydělávat peníze nebudu, jo? Čekám. Dobře, dám si rybret. Já můžu dát rybret vlastně. No, můžeš, no, ale equip best, mám zase nejlepší pety, jsem se equipnul a dostávám 23 tisíce za jedno. A tak to už je dobrý. Vyzvednutí. A ty máš kolik? Já mám 3,8 teďka. No tak to není zase tak hrozný. Ale protože jako... teďka mám 15. rybret. Jo, no já mám, již má 11. Já nemám prachy. No. Já můžu teďko dát pety dohromady, pet fusion mi to tady nabízí. Jo. Pre nějakýho... Dám oka, oka. Co se mi tím dalo, vůbec nevím, equip best? Nedalo se mi tím vůbec nic, tak jako teďko nechápu. Myslel jsem si, že tím jako něco získám navíc, no evidentně jsem nezískal navíc vůbec jako nic, jo. Tak, pojďme se do toho vrhnout, mám 190 tisíc toho síly, takže si myslím... Udělat. Přesně, si myslím, že úplně v pohodě dojdeme úplně totálně až na konec. Držeme hezky palce. A jo, už jsem na konci... Ničím už to poslední a jsem dál, mám to všechno, úžasný. Takže se můžeme dostat podle mě teda do další lokace? To je za 35 tisíc, tak jdem dál? Ano, jsem tam. Super, ok, tady teďko koukám, že získat nějaký novýho za 20, jo. Ok, a další tu činku za chviličku podle mě můžu mít, už mám 260 síly, 280 potřebu. A equip, už mám novou. Mám ji rychlejc než Makina, co jsem docela rád. Mám 500 těch diamantů, takže si jdu koupit rozhodně další dva pety, super. Já jsem si tady pořídil nějaký waypoints. Waypoints? No tady mi to říkalo. Jo, weapon, jakože weapon, zbraň. Sorry. No.
Dobře, to je za 500 diamantů, což bohužel teda nemůžu. K čemu ty zbraně jsou? Nevím. Jako právě taky nevím, takže jako asi to ani nevím, jestli to má vůbec smysl, ale nevadí. Že bych si koupila, no. Já si koupím rovnou možná to další vejce. Ale já už můžu otvírat dvě vajíčka. Jak to, že můžeš dvě? Já nevím, předtím mě se to tam dalo, já teďka nevím z čeho, ale dalo se. Mně se to dalo random, automaticky, že jsme otevřeli dvě, divný. Tak taky nevím, jak to teda funguje. Tam to ale v něčem bylo někde, teďka nevím, ne v daily a v giftech. Jo, v giftech to bylo. Jakože můžeš mít jedno navíc, jako... No, tam, když si otevřeš gifty vpravo, tak tam to je jeden, jako pet navíc. Otvírání. Dobře, nevím, nějak jsem to tam asi neviděl, nebo jsem slepej, asi spíš ten, že jsem slepej, no. Dobrá, já jsem teda popojil trošičku dál, jakože jsem si chtěl jako lehce... No, tady už to bude hodně takové těžké. Právě, myslím si, že to bude určitě těžký, takže já si dám určitě rebirth, jo, dal jsem si teďko nějaký rebirthy, rovnou, jo, už nemám peníze, tak nic, mám aspoň teda nějaký rebirthy, rovnou teda asi půjdu zase znova minovat, jo, ať to prostě jede samo, jo, rovnou můžeš tady dát autofight a nemusím to prostě řešit, ale dobrý, no moc se nikam jako moc jako nedostanu, jakože čekal bych to jako lepší, ale bohužel potřebujeme prostě jako vyšší sílu, no. No, já se dostanu jenom k té dvojce a maximálně k tomu, jak tam jako ničíš, no. Já se dostanu jenom k tomu velkému krystalu a to je všechno. No, k tomu druhému, jakoby. K druhému? Já k tomu prvnímu jenom. Jaha, tak já k tomu druhému, jakoby. Makina tady hrotí, že se nedostane druhému, já nejsem ani u toho prvního. Bože. Dobře, Ribert, boom, další Ribert, mám už 15. Ribert, ty už jsem měla teda předtím dávno, takže to je možná ten důvod. Ano, já už jako mířím na 20, víš? Maky míří, víš? Ano, rozhodně. To musíš. Bože, dobře. Tak, dobré, já jdu zase dál tady rovnou klikat a teď bych se možná mohl dostat konečně za ten první. Jo, už jsem za tím prvním, skvělý, ale potřebujeme větší sílu stejně, takže ještě furt musím posilovat. O, pokořila jsem ten druhý krystal. Ty zmetku. Já už jsem si teďko koupil novou činku, mám tu zelenou. Tu už máš dávno, Ježíš Maria. Že se vůbec tady něčím dej chlubem, no já se na to vykašlu. Dobře, mám 1 000 000 pavru. Prosím, řekněte mi, že teďko půjde krásně až za ten druhý, abych byl jako víceméně skoro dál než Makina, jo? Bylo by to super. Jo, tak já ho asi neporazím. Jo, porazím! Jsem dál jak Makina! Za třetím! Cože? Lidi, no tak jsem mega spokojený, já jsem spokojený, dobrý. Tak, já si jdu koupit teda rovnou další pety, jo, ať jich máme víc, mám nějakýho novýho, nějakýho naštvanýho, jasně. Něco novýho, ne, disgust, toho jsme ještě neměli, no, já ho mám, ale jako mám aspoň druhý, jo, to se určitě, ale další disgust, on je epic, že jo, takže to jsem docela rád. Co tam máš dál? Arrogant? Dobře, možná jsou, mně to přijde, jak kdyby to byly emoce, ty peti. Je možný to je? Jako podle tý... Někde se určitě inspirovat museli. No jako podle toho názvu, no. Sun Elf, to znamená jako žádná emoce není, no. A nebo prostě, že jsou jenom jako naštvaný nebo arrogantní a podobně. Nicméně já si jdu teda konečně koupit teda nějaký tu zbraň, o který Makina mluvila. Teď mám pro nějaký armor jsem získal. Oh. Nějaký prachy. Nevím, co to tam bylo, nějaký coiny tam byly. Já jsem taky zapředím a už jdu na to hlavní. Ha, porazila jsem to, ha. Chceš mě naštvat zase jenom, co? Jo. No. Teď jsem získal nějaký luck. Jako vůbec nevím, k čemu ty věci teda jsou, jo, ale... Jo, taky teďka si něco vezmu. Ne, nevím, k čemu to je, když tady dám na ty relics. Jo, tak oni se vám automaticky, jako vy si to můžete equipnout. Že možná budete dostávat jako více peněz třeba, nebo něco takového, nebo tady můžete mít dokonce i luck. Hele, zajímavý, rozhodně zajímavý. Tak, 150 000 damage jsem si teďko equipnul, vzal. No já jdu teda taky, už teda konečně pojedu, mám 3 miliony pavru, takže jako, to bude úplně s přehledem, ti říkám. Úplně na pohodičku. Takže jedem, dostanete se úplně totálně až na konec, ukažte Makyni, že na to taky jako máme, jako jo. No co, a ne? Nový svět je za 3 miliony. Tak to si myslím, že bych možná mohl dát, jako úplně v pohodě, no uvidíme, no. Necháme no, se překvapit schválně. Budu muset teda ještě jednou tak projet, protože mám jenom 2 miliony.
Dobře, hele, já už to mám taky udělaný, kolik jsem získal peněz, 2,5 milionu, jo, takže taky ano, přesně, musím to ještě udělat jednou a pak už by to mělo být v pohodě, nicméně, Maki, já už jsem získal toho speciálního terapeuta, jak tam máš za těch 10 minut a koukám, že za každých nějakých 15 minut právě tohohle peta můžeš získat, proto tady byl ten týpek, který měl těch petů habaděj, jo. Jo, jasný. Což je jako fakt jako zajímavý, že prostě měl ekvipnutí teda... opravdu tyhle. No. Cože? Jak jako, že jestli mě můžeš opustit, samozřejmě, že nesmíš. Jako musíš počkat, než já to taky zničím, že jo? Což už je teďko. Takže ano, teďko už konečně můžeš jít teď dál. Okay. Ano. Bože můj. Dobré, dobré. Hele, takže za 3 miliony, easy, jsem konečně dál. A co máme tentokrát tady? Počkej, já jsem si vlastně neekvipnul tam toho peta za ty rebirty, protože já jsem neměl dostatek těch rebirtů, takže mám teprve konečně teďko 20 rebirtů. Můžu se portnout zpátky? Jo, asi, můžu. Jo. Do druhé lokace, rovnou si tam to teda rovnou vezmu, claim, ano, děkuji. Až mám prostě další takovýhle tohle nějakýho koníka, Poseidon Horse, nebo co to teda bylo. A tady to bude podle mě za 30. rebirth, nebo něco takového, ne? No jasně. Ty už máš 30. rebirth, určitě ne? Ne. Ne? To je strašně drahý, mám 22 teprve. To se trošku jako divím, ne? Že ne, jo? Že to nemáš. Tak, kolik mám těch petů? Mně přijde, že mám těch petů habaděj teďko už. Equip best. No, jako kolem mě už jich je opravdu jako hodně, ne? Že ne? Můžu si koupit tady nějaký mystický vejce za 500? Nějakýho modrýho minuna, nevím, co to je, sakra. Mně přijde zajímavá ta činka. Jestli to znaku koupil. No. Modrá? Ne, ta žlutá. Jaká žlutá? No, tady z těch... To ještě nemám. Jak to, že si tam vždycky hned můžeš ekvipnout? Jak můžu ekvipnout, díka tu nejlepší... A jo. Ne, já nemám dostatečný power, já mám furt tu zelenou. Jo. A nevím, nějaký divný. Ale, no, prostě mám ještě malou činku proti Makině, no, nevadí. Prostě já potřebuji ještě činku z minulý lokace, víš? Jo, ta. Pěkně naprt, no. Ale tak nevadí, hele, já zkusím teda párkrát kliknout tady tu lokaci, myslím si, že já se skoro nikam nedostanu, i když mám teda jako 5 milionů. Já se taky nikam nedostanu a mám 7. No! Hele, dostal jsem se skoro, jako skoro přes ten první, jo. No, chybí mi tam 200, ne. 40, jo, zvládla jsem to. Tak vidíš, prosím tě. No dobrý, hele, tak to řeknu. Mně je docela zajímavá, docela nás to začalo s Makinou bavit, že se budeme s Makinami zase řekne, Mendo, jak se to prosím tě jmenuje, že bych si to zahrála? Ani bych se vůbec totálně jako nedivil. Takže asi tak, minule, když jsme točili s Makinou k Makině ty YouTube Legends, tak od té doby to potom hrála opět, jak já nevím co. No, furt prostě. Prostě jí to bavilo. Tak, já jsem teďko dostal nějakého toho speciálního ptáka ještě tady, nebo co, že to, počkej, klikni si to, dobrý. No, takže tak, tady doufám, že vám líbilo, pokud máte like, když tak si běžte taky zaposilovat a uvidíme se příště. Zatím, čus. Čus.